Petr Novák obsadil nakonec celkové 6. místo, ale mohlo by to být o poznání lepší, nebýt závěrečného parkouru. Tak Petře, co říkáte právě na tu poslední zkoušku? Bohužel míčky padaly na úkor toho, aby jsme stihli čas. No ale ty první dvě zkoušky, ty byly o poznání lepší? Byly, tak nejvíc nám vydařil maraton, ten nám jde asi nejvíc. Snažíme se pracovat na všech disciplínách, ale jde to stuha. Tak jak bude tedy pokračovat pro vás sezóna 2023? Měli jsme v plánu jet do maďarské VCŠ, ale tu bohužel včera zrušili, tak popravdě nemáme teďka vybraný závod, na který pojedeme. Tak každopádně přejeme, ať už pojedete kamkoliv, ať se daří. Děkuji.